Ahoj, moje jméno je Karolína a vítám vás u dalšího videa. V tom dnešním s vámi proberu to, co bych udělala stejně nebo naopak úplně jinak, kdyby mi bylo opět nějakých 15, 16, 17 nebo 18 a teprve bych tak vstupovala do dospělosti, vybírala si, co chci se svým životem dělat a tak dále. Informace a tipy z tohoto videa ale nemusíte aplikovat pouze, pokud vám je náct, ale i kdykoliv jindy v životě. Ostatně k natočení tohoto videa mě inspiroval český tvůrce Petr Mára, který natočil video na podobné téma a který je věkově trošku dál než já, tím pádem mých skoro 30 let by asi považoval za podobný start, jako já považuji právě věk 18 let. Asi chápete, že záleží na životní zkušenosti, věku i perspektivě. Každopádně jdeme na to, ale ještě předtím vás poprosím, jako ostatně vždycky, o like tohohle videa. Uspokojíme totiž tak tajemné bohy YouTube algoritmu a moje videa tak uvidí více lidí, takže předem díky moc. Když jsem byla teenager, měla jsem v sobě neustále zvláštní pocit takového přetlaku. Cítila jsem, že mám velký potenciál, velkou energii, že jsem pracovitá a možná mám dokonce i na něco talent, ale vůbec jsem nevěděla na co. Měla jsem prostě spoustu nevyužité energie a potenciálu, který jsem chtěla do něčeho napřít, ale vůbec jsem nevěděla do čeho a tím jsem se cítila skoro až paralyzovaná. Kdybych byla na stejném místě dnes, netrápila bych se tolik tím, abych udělala i hned to správné rozhodnutí a vybrala si ten správný obor podnikání nebo tu správnou kariéru, ale hlavně bych se soustředila na to, abych vyzkoušela co nejvíce věcí před tím, než se pro jednu z nich rozhodnu o něco permanentněji. Vybrat si kariéru na střední škole jen tak, bez toho, aby si člověk něco zkusil, je zkrátka úplně zvrácený koncept. A s tím souvisí i druhý a možná trochu kontroverzní bod, a sice nešla bych asi znovu na vysokou školu. Pro kontext, nejdříve jsem studovala na jedné vysoké škole rok a něco filmovou režii a pak na druhé, kde jsem udělala bakaláře i magistra, pak mediální studia. Vysoká škola má podle mě velký smysl, pokud víte přesně, co byste chtěli dělat a pokud chcete budovat kariéru v oboru, kde je vysokoškolské vzdělání nutné, jako například medicínu nebo práva. Pokud ale netušíte, co byste v životě vlastně chtěli dělat, nebo se nejste jistí, zaseknout se na několik let někde na humanitních studiích za mě není úplně chytrý nápad. Prvních pár let po maturitě by podle mě měl člověk spíše testovat nejrůznější zaměstnání a obory a zkoušet, co by ho vlastně bavilo i za cenu toho, že se nakonec rozhodne pro obor, kde je výška nutná a tak s ní začne o něco později. A nejenom to. Přiznejme si, že pro hodně oborů, kde lidi běžně studují, není vysoká škola absolutně potřeba a nikdo se vás na ní ani neptá. Nebo ještě hůř, pokud se rozhodnete například dělat v marketingu, jakého kandidáta si podle vás na stejnou pozici vybere nějaká reklamní agentura? Někoho, kdo právě získal po 5 letech magisterský titul, ale nemá žádné relevantní pracovní zkušenosti, maximálně tak brigádu v baru nebo v kavárně, a nebo někoho, kdo posledních 5 let pracoval v 3 různých marketingových agenturách na různých pozicích a má tak 5 let relevantních zkušeností. Další věc, kterou bych udělala a která může být pro někoho taky kontroverzní, je to, že bych se od začátku soustředila na to, co je primárně mou vášní, ne na to, co mi přinese co největší zisk. Když jsem začínala podnikat, zkoušela jsem třeba dropshipping, což je v podstatě to, že jste prostředníkem mezi nějakým prodejcem někde v Číně a který zákazníkovi, který nakoupí na vašem webu, pošle nějaký produkt. Což je v podstatě obor podnikání, ve kterém není prostor pro žádnou kreativitu a ani morálně asi není úplně v pohodě, takže jsem u toho logicky jen kvůli penězům dlouho nevydržela. Pak jsem zase zkoušela nabízet výkonnostní PPC marketing, protože mě různí koučové online vysvětlili, že to je jediný obor, ve kterém se dá v marketingu pěkně a rychle vydělávat, ale opět jsem k PPCčkám neměla žádný vztah. A vlastně mě to ani nebavilo, takže to opět nemělo dlouhého trvání. Až od té doby, co se věnuju obsahovému marketingu a částečně i osobnímu rozvoji a hlavní náplní mé práce je povídání na kameru, skupinové koly s klienty, vystupování a mluvení na konferencích nebo v podcastech a tak dále a vzdělávání obecně, jsem konečně spokojená a také vydělávám tolik peněz, kolik bych chtěla. Jasně, existují nějaké obory, kde si prostě nevyděláte hodně peněz, i kdybyste se na hlavu postavili. Ale pokud vás něco skutečně baví, nepřikládala bych odhadu vašeho budoucího výdělku tak velkou váhu, protože něčím, co vás baví a u čeho vydržíte dlouho, si téměř vždy zvládnete vydělat více peněz. Rozhodně více než něčím, co rádi nemáte. A hlavně se přitom budete cítit po celou dobu mnohem spokojenější a šťastnější. No a poslední věc, kterou bych udělala dneska jinak, je soustředit se víc na prožívání té cesty a přítomný okamžik. Nesnažila bych se všechno okamžitě urvat. Nemakala bych 12 hodin denně a nezanedbávala bych své zdraví, kamarády nebo jiné vztahy. Prostě času na úspěch je dost a život je krásný i bez několika milionů na účtě, když se člověk umí pořádně rozhlédnout kolem sebe a vnímat věci, za které může být už teď vděčný.
Takže pokud vy sami ještě nejste tam, kde byste být chtěli, určitě si za svými cíli jděte, ale zkuste se úzkostně neupínat na budoucnost a užívat si i cestu a to, co se děje tady a teď. Protože tohle tady a teď už se nikdy nebude opakovat, tomu věřte. To už by ale ode mě bylo pro dnešek všechno. Doufám, že se vám moje dnešní video líbilo a hlavně, že vám pomohlo. Pokud vás zajímá, jak můžete díky sociálním sítím konečně začít prodávat a chcete získat mou strategii, vydejte se na můj web na adrese www.kursprodejnainsta.cz a puste si videotrénink zdarma, ve kterém se ode mě dozvíte, jak získávat klienty a zákazníky na autopilot právě s pomocí Instagramu. A jestli se vám dnešní video líbilo, dejte mu taky like, okomentujte ho třeba s tím, o čem by mělo být video příští a taky nezapomeňte ani na odběr, aby vám neuniklo žádné další video. Tak zatím ahoj!